začíná to, já vím. Kašel zdár! Žiješ věčně! Blik, pan Guf. Romarka a Kašička. Je nádhera. Kašovi všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí a lásky, to je nejdůležitější. A hodně jídla! Všechno nejlepší chlapy. Užij si to dneska. Všechno nejlepší. Vrátky na rozpěch. To dneska, jak se vám tady paří. Jdi do piče, Netoč to, kurva. Kašel, hápo, tě nemám rád, srdečně hápo moc dlouho, takže teďka ti to tak říkám. A všechno nejlepší. Pane Kašíku, váš syn je pěkný prase, kulí 320 dní v roce, tohle jste asi neměl vidět tuhle kasetu. Si dělal mluvit tak svět sedí, ale... Zakažte mu videohry. To co pro Kaše? Všechno nejlepší. Tak Jirka, co? Hej, tak pořád stejný. Tak nebylo ideální. Ale je hrozně dobrý. Tomu bych vzkázal, ať je tak blbej a chytrý zároveň, jako na ty jeho 17 dneska jak bude. Hoď to tam. Kaši, jí se báječně a kalba, strašná kalba a hlavně si nejde do lidí. Haha, jedem! Máme tě moc rádi, Martine. Magic Michael, co mu poví? Určitě nejlepší, nejlepší a dobrý moc. Všechno nejlepší, Kašo. 22, Kaš, 22. No problém. My máme Kašu strašně rádi. A co mu popřejete? Všechno nejlepší, hodně zdraví, Jo. štěstí a lásky. Zdraví je samozřejmě super. Ať mu ta buchta, co mu holky udělali z lásky, ať mu chutná ještě víc do babičky. A jinak ať se má dobře. Je ten pan Kaša. Natož je s Markou. Rodno. Co nejlepší? Nej. Všechno nejlepší, hlavně hodně štěstí, lásky a zdraví, ok? Můžem. Kašovič, trenér, nejlepší. Hodně zdraví, štěstí a hodně bavnosti, hodně ženských a sexu. Já, Kašo. Hej, Kašo, všechno nejlepší. Ahoj, Kašu, přeji krásné narozeniny. No tak, to je krásný. Tak a je to tady. Jsou tady 3 kucí. Pozdrav pro Martina Kašíka. Čau, Martine. Dneska se mi líbilo, jak hrál, vole. Tvoje nohy kmítaný, vole, jako hypobilky. Pletení staré babky oproti tvým nohám, vole, stará pohádka, vole, ty tvoje nohy já miluju. Pěkně, Když dneska je 18, vole, tak to už je docela dobrý, solidní věk, proto aby si založil rodinu. Takže bys měl přemýšlet prostě, s kým neslavíš narozeniny a s kým budeš žít, že? Takže do toho bych ti chtěl popřát vše nejlepší ke sňatku a mějte spolu hodně dětí, příjemnou populaci a krásný život.